Takže ahoj kličky, když tak se omlouvám za tu grafiku, protože vás nevím. Teď natáčím s mojí kámoškou, moje kámoška hraje na mém telefonu, takže tohle je ona, ta Pidi. Já hraju na počítači, já jsem tahle ona. Hrajeme, že nás rodiče opustili, žijeme v samotném domě a potom podědí můj pokoj, tak jdem na to. Stalinka. Mám hladík, tuto říct sestřičce. Je, počujem na záchodě, teď zavřít dveře, no to je jedno, neumím zavírat. Šego. Ano? Já mám hlad. Jo, já ti jdu dělat papání. Co pak chceš? Objednám klidně jídlo. Já nevím, já bych si prostě dělala něco, co mi dávala maminka. Maminka, to bylo před 6 letma. Bylo to kuře na paprice prostě. Jo, kuře na paprice. Tak chvilinku počkej, to chvilku potrvá, já moc navařený nejsem, takže já to objednám, kuře na paprice, tady. Cook. 2 minutes. Počkáš 2 minuty a za chvilku to tady bude, ano? Tak zatím si sedni na gauč a jdu. Já jdu koukat na telku. Jo, pokud zjistíme ještě po té dlouhé době, jak se zapíná. A zapneš ji? Zkusím nějak. Já jsem na tu telku dlouho nešahala. Co děláš, Sekvo? Snažím se to nějak zapnout. Ty si dávej pozor, ty jsi moc malá. Já to opadila. Jo, dobrý. Jakože je zaplá, protože tady asi nejde úplně zapínat telka, takže já už je zaplá. A kdyby jo, tak... Jo, jupi, pustíš mi Binga, anebo kouzelnou školku mi pust. Jo, pustím ti kouzelnou školku. Kouzelná školka. Tady se na té televizi teď představíte kouzelnou školku, protože nám to prostě zapnout nejde. Segua, já jdu do pokoje. Tak jo, já jdu mezi tím koukat na nějakou pohádku. Jdu do... Co to je? Co se stalo? Spadla jsem. Počkej chvilinku, já ti to nějak ošetřím. Víš, co mi říkala učitelka? Co? Že tím díl budeš brečet, tím hůř se ti to zhorší, protože se budeš potit. Já tě nějak... Hele, za chvilku je to jídlo. Ignorujete to mňaukání? Hele, za chvilku je to papání, jo? Tak já ti zatím půjdu pro nějaký náplastě, jo? Řekni mi jenom, kde máš tu ránu. Na kolínku. Na kolínku. Na kolínku, na kolínku. Jo, to je v pořádku, to je jenom jeden škrábanec. Jdu pro náplast, čekej tu. Máš tam zapnutýho Binga. Já vím. A já tě kouzelnou školku, to je lepší. Tak už je tam pouštěná kouzelná školka. Jakovala si bingo. Počkat. Čekej, už tě to za chvilku udělám. Tak. Máš to? Proč tleskáš? Já vím, že jsem ti to zalozovala. A teď se můžeš pomaličko hejbat. Ding dong, hele, už je tu jídlo. Děkujem. Tak. Sedni si na židličku. Já tu nemám. Tady. Tak. Čekej, já to jenom tady dám do mikrovlnky. Tak. Jakože se to tam prostě ohřívá. Tak. A jdu tě krmit, ano? Počkej, já se umím napapat už sama. Dej mi to na stůl. Nebo na to nejde dát na stůl, čekej.
Já ti to dám, jenom chvilinku počkej. Co jo? Já si jdu taky dát jídlo. Kamo, počkej, ne, čekej. Ty budeš klikat na tuto, jo? Ne, jenom to prostě klikni, jo? Kapapej. Abych řekla pravdu, tak to jídlo je vynikající. Sandra? No. Toto budeme jíst asi častěji, ne? Jo. A musíme do krámu, máme pití. Sandra, už si to jedla? Teď jo. Tak jo. Teď já si tě vezmu. A jdeme. A kam? No, tak se asi dneska nenapijeme. Proč? No, nefunguje nám voda a jedině něco mě napadlo. Pojď se převlít, ať ti není zima. Jdi se převlít do mikinky a do takových věcí. Pojď, ty máš skřínku u mě. Tady. Tak jakože teď to stopnu, jo. Tak, já už mám mikinu. Koukám, já taky. Teď budeš muset být hrozně potichoučku, jo? Až budeme u krámu. A proč? Protože venku je zima a nikdo není venku. Potom zjistíš, o čem mluvím. A proto mám být ticho? Ano. Ale teď můžeš mluvit, až budeme u krámu, tak ti řeknu. Segro, neříkej, že budeme klást. Ne, jenom si tam zajdem. Protože ta moje kámoška totiž prodává věci. Počkej, to je pro starší. Já zapomněla, že já na kolo nesmím ještě. Teď už nemáš rodiče. No právě. To je tvoje kámoška? Není, já ji neznám tu. Abych to řekla, ale nemůžu. No nemůžeš moc. Pojď sem. Já si jet na svým kole. Ne, tak jo. To je moje kolo, ségra. Ne, ty máš jiný, já ti ho semka dám, jo? Máme ho stejný. Budeš jezdit hezky za mnou, ano? Ségra, ale ty už máš mít to velký. Mě to mamka zakázala a A proč mám zelený? budeš mít modrý. Hej, já mám ráda fialovou. Už máš fialovou. Pojď, ale za tou holkou to ignoruj, pojď. No, já Dáme si jdem. pozor na autíčka, pojď se, Sanka. Pojedeme pomalinku, jo? Já jenom zamknu doma. A já to nemůžu jet rychle. Já taky ne. Mně to nejede. Jede. Ej, Pojď, Segla, ona to mě naboulala. tak ji ignoruj. Počkej, Já stopni jedu na stopni tohle video. Tak já jedu napřed. Ta holka nemůže za náma přestat jezdit. A já ji neznám. Já taky ne. Raději půjdem pěcha. Čekej, stůj. Bum, jdu. Jdi pryč z kola, čekej, stůj na místě, já se tě musím vzít. A nemusíš. Já si to dojdu sama. Ne, jsme u silnice, tady nemůžeš být. A já už umím chodit, nejsem malá holka. To vím, ale ta holka, víš, já jsem se z ní znala, ale ona je mega drzá, víš, takže by ti mohla ublížit. Ale to... A já nechci, aby ti ublížila a jsme u silnice a správně bys u silnice děti neměly chodit samy. A ty jsi taky dítě, je ti jenom 7.
Ne, mě 9. Ne. Je mi 9. Ještě vsela se mi říkala, že je 7. Dobře, tak trošku jsem ti lhala, no. Hej! A tak proto máš ženy pomalý děti, to ani já je nemám. Cože? A co nic. Ne, jenom mi to prosím řekni. No dobře, že se mi nelíbí tvoje dýny. Jo, v pohodě, ty mi koupily maminka. A nemůžeš je konečně převlíct doma. No, převleču Ale tě domů jedeme autem. Já nemám řidičák. Tak to ho udělej. Malí děti nemůžou mít řidičák, ani ty. No, tak si ho Řidičák je udělej. od 18. Od 15. Mě to říkali ve školce, do které jsem ani nechodila. Ale začneš, neboj. Budeš tam mít kamarádi, nebo já tam chodím Ale s tebou? mami, teda, no, ale když nemáš na nájem, proč tu nikdo není za podavače? Nevím, kámoška říkala, že to bude. A já nebudu, nemám žádnou tvoji kamusku. A teď ti utéct, se ti schovat. Hej, počkej. Já utíkám. Já tě nenajdu. Čekej, nějaká ta holčička potřebuje ji chytit a dát pryč. No Tak. chvilinku, počkej. Už jsem se ti schovala, mě nenajdeš. Tak. Chvilinku tu počkej, zatím sbírají tvoje věci. Tak si. Kdyby tak asi moje sajda mohla být. Tady taky není. Co jsem to slyšela? Chipsy. Mám tě. Můžu chipsy? Jo, už jsem tě je vzala. Pojď. A takový ty děčky mám mláda. Jo, dětský, ty jsou tady. Takže jsem je vzala. Tak, a jdeme domů. Ty modrý mám dáda, protože jsou dětky. Tak, a jdeme domů. Tak když to nikdo nebyl. Já vím, já jsem jim dala jako starší kámoška. A víš, A říkala jsi mi, že pojedeme autem. no, jak to říct? Já nemám autičko. Ale to dětský, to moje, počkej. Jo, tak jo. Já si vezmu své dětský auto, ale teď mě nechytej. Já si jdu říct já své mám dětský. Ale já mám lepší, chápeš? Já mám policajní. Pojď si sem. Ne, já si vezmu svoje. Jo, tak do tohohle nesmíš. To tě nepustí. Tak počkat, já ho najdu. Tohle je moje. Mám řidičák, jupi. No, úplně řidičák nie. Jo, toto je můj řidičák. A jedeme. Ej, pojď mi to nejede. Jede, ale moc pomalinku, protože víme, že protože to autičko ví, že jsi na tom malinka a Auto, zrychli. autičko tě nebude poslouchat, to poslouchá spíš sama sebe. Čekej, mně se to nějak seklo. No tak já si došla na drž. Tam to líp. A jede mi to pomalinku. Oj, Hej, já nechci. Jsem rychlejší než ty, haha. Hej, segwady jsou mě policejní. no jako, mně se takom nějak změnilo, já nevím jak. Ale buď mi to jede i z kopce pomalu. Protože nevím, možná si vzala... Hele, já ti koupím nový. Jo, koupíš mi neojezdění. Já teď zapomněla, kde bydlíme. To si děláš srandu. Ale už je ráno. A kam jedeš? Já jsem se musela vytočit a díky, že jsi mi koupila nový. Jo, v pohodě. Pojď. Jedu. Jenom mi to jede pomalu. A teď jsem se tebou, haha. Já. Počkej, Eli. Stoj. Ej, já tě chci dojet. Tak.
Jo, já taky to jela, juví. Pozor na toto auto. Teď rychle utíkej. Rychle domů. To není náš dům. To je náš dům. Jo. A musíš otevřít garáž. Ne, my si to parkujeme tady. Ne, já si to parkuju do garáže jako Tak správná holka. Tak já to tam zaparkuju. Počkej, jo. Otevřít. Super. A můžeme jít. Kdo to je za pána? Rychle utíkej. Já už jsem doma. Rychle Pojď vám utíkat. Zavři se, garáž, zavři se. A pojď mám utíkat. Protože to je nějaký blázan. Tak a teď dělej, zavři to. Dělej, pojď. Ne. To je jedno, já půjdu domové. Proč máme celou dobu otevřeno? Sergo, můžeš mi to vysvětlit? My nemáme otevřeno, to takhle je nastavený, protože oni ví, který jsme my. Ale pro cizí je to zavřený. No dobře, jdu si sundat mi. Otevře mi někdo záclony? Jo, kde jsi? No, doma, jedu do pokojíku. Já jdu taky. Musíme se převlít, já tě jdu zítra vzít do školky. Musíš se něco naučit, moje ségličko. Ale teď jsem na to ještě malá. Koukej, jsem spínkám. No jako malí děti už dávno, jako ty máš už být ve školce. Ale já jsem batole. Kolik ti je? Jsou mi 2 roky, od 3 let jsem muže. A vem si nějaký jiný ty džíny. Já žádný džíny nemám, já měla kalhoty. A ještě předtím jsem měla nějaký tapníky. Já si vezmu kulony. Já si teď jdu odpočinout. Tak jo. Začneš? Jo, počkej, já si jdu dát pyžamu. Jo, to si taky. Musíme se vyšpínkat. Sergo, podívej, jaký mám pízo. Máme podobný, akorát, že ty máš černý. Jo. Jdi do postýlky, já ti jdu Zasni. uložit. No, už jsem ti zhasla. Tak, dobrou noc. Zabav. Když tak jsem v pokojíku, tak potom přijď. A nebo zakleč. Ahoj. Ahoj. Je ráno. Teda aspoň myslím. A já jsem se tu bukla. No to je jedno. Tak, jdu se pomazit s Béďou. A jdu zase go. Jdu jí probudit. Já vám ukážu, jak ji budím, jo. Je to jednoduchý. Zbudit moji dceru. Nevím teda, jak zavřít dveře, ale to je jedno. Máme tady zavírat dveře v této domácnosti. Není neotevřu ty její. A já nechci na hajzl. To neslyšela určitě. To určitě neslyšela sebo. Tak, tu na to. Co to zase bylo? Tvůj budíček, přijďte. A jo. Já dneska jdu do školy a ty do školky dělej. No, já nikam nejdu. Já vám ukážu její budíček, jo. Přestaň, prosím, já musím se připravit do školy. No, já nikam nejdu. A tím pádem zůstáváš sama doma. To je jedno, ne? No není, protože nemáš se s kým starat.
Bude se o mě starat máma. Jela jenom na dovolenou, dneska už se má vrátit. A jo, vlastně. Rychle se jdu převlíct. Tak tebou bych byla rychlá, protože za 6 minut ti začíná hodina. Za 6 minut mám být ve škole. Hlo. Tak se zase oblíkni jako ten tvůj sprt a je to. A já se musím oblíkat takhle. No vypadáš tam tím jak sprt. A jsme si dali jiný vlasy. A tě zase nesikanujou. A jo, no. Snad tě teda poznám s tím tvým novým úcesem. Kamu ty máš děl? Stopně to. Jo, to radši bude lepší. Tak, už je hotová. Jo, musím No rychle konečně. najíst. Tak si to sezuje z Veskova, já už chci vidět mámu. Jo, počkej. Měla se vrátit o půlnoci, jdu za ní. A ona to ještě není. Ona to je, ale nemůžeš takom za ní chodit, ona spínka. A ploď, určitě si jí bude líbit budíček. Ne, nebude, akorát ti dá. Pálfacek? Ano. A teď je to krásný budíček. No jakože mě mamka vlastně nenávidí, takže na to by to vadit nebude, tak jdi. Ale segla. Já musím do školy, čau. Sauna. Stopni to. Já vím. A teď je ta nejlepší věc, co vždycky dělám, když segla odejde do školy. Tak, pozavírat tu, jestli to teda půjde. To zase zvoní. A nechám to plavat. Super, pozavírám. Super. Teďkom půjdu sem. Tak, a jsem tady. Haha. Teďkom zase ty dveře. Já na tu kliku nedosáhnu. To podélky. Ještě se to neslyšela segla. Ona by mě zabila. Tak, zatáhnu tu závěs. Teďkom ještě jako první musím zavřít ty dveře. Tak, ty dveře. Ne, zase. Ne. Do podélky, máma. Kde pak je moje zlatíčko? Do podélky. Zlatíčko. Počkej, stůj. Zlatíčko. Vypad si... Zlatíčko, vstávej. Kde je tvoje sestře? Ona šla do té pitomí školy. Jo, za 2 dny máš narozeniny, potom jdeš do školky. Ale mami, já mám košel. A nebo se uzdravíš a potom půjdeš do školky. A co když se neuzdravím už někdy? Tak půjdeš do nemocnice a budou tě operovat. Ne. Já si jdu převlíct, potom ti udělám svačinku a půjdeme ti koupit hračky. Jupi, včera segla něco ukladla v obchodu. Jakože jo. Počkej. Mami. Ano, už jsem hotová. Prosím tě, segla včera ukladla moje dětský chipsy zdraví v obchodě večer. Cože? Jo, včera večer říkala mi, ať tam nezvu, ať tam jsem potichoučku, Pejse tam je její kamarádka a Pejse byla neviditelná. Co děláš? Jdu jí volat. A sekla. Neříkej, že jsem ti to sekla, ona mě jinak zabije. Její problém. Ne. To pečit, teďko se tady nějak zabudovat, tak tě nevidí. Super.
No dobrý den, já se chci zeptat, jestli by se nemohla propustit ze školy navždycky na moji dcerku Klaudii, protože ona něco provedla a já si to teď s ní musím vyřídit a potom jdeme ještě do zubařovy se sestřičkou a musíte mít i ona na kontrolu, tak jestli by se mohla... Jo, tak ona za chvilku přijde, tak nashledanou. Nashledanou, já si ji jdu vyzvednout. Stelo? A mami, teď mi říkáš Stelinko. Tak Stelinko, No, pojď se mnou do auta. a já se musím převlíknout. Já tě jdu převlít. Já se převlíknu, jeď pro ní sama. Ty to tu zvládám. Když jsi tu nebyla, tak chodila do školy a nemohla jsem s ní. A ty řekneš, no pochopitelně. No pochopitelně, tak já jdu. Ahoj. Ahoj. Nic neproveď. Ne, nebudu nic povádět. Tak jo, ahoj Stelinko. Ahoj, mami. Až uslyšíš. Tak, teďka otevřu garáž, tak vyndám auto, tak a zavřu garáž a jedu pro Klaudy. Tak teď si vydat nějaký oblečení segly, aby to maminka nevěděla, víte? Takže teď si licho tady vyhledám a musím to nejrychleji, aby mě segla neviděla. Co je tohle? Wow, a ne, to ne. A teď co třeba tohle? Jo, ne. Tohle. Ne, to taky ne. Já vím. Jo, tohle ne, tohle je hnus. Tak třeba. Wow, tohle. Teď půjdu na kalhoty a taky to najdu. Tak jsem doma. A hezky si to vyřídíme. To počíš, už jsou tady. No, jakože si to budete vyřizovat v obýváku, jo? Však jo. A ty půjdeš na schody a uslyšíš, jak ti tady byla. Tak, jdu zavřít garáž. No pojď, dělej. Pojď do obýváku. Zavři ty dveře. Tak a teď mi vysvětli, proč jsi sakra něco ukradla v krámu. Já jsem to ale neukradla. Ale ukradla, řekla mi to tvoje ségra. Co? Oh, ne. A za první, mě to nezajímá. Ještě jednou tohle uděláš, tak tě zabiju. Teď nemůžu podle mě na počítač. Rychle. A počítače máte zabraný. Řekni. Jedině, Teď. jenom tvoje ségra ho má povolený a nezajímá mě. Je ti to jasný? Ale mami. Ne, takže. Au. Ještě jednou tohle provedeš, řekni ještě jedno slovo a zabiju tě. Mami. A padej do toho pokoje. Teď jenom bych chtěla tě spím. Hej, počkej. Hi, I love you.